Takže dámy a pánové, mé jméno je Bradley a vítejte u dnešního nového let's play, nové série let's playů ze hry The War Z společně se Simatem. Já zdravím. Takže já už mám nový mikrofon, takže snad mě uslyšíte dobře a tuto hru jsme si opravdu zakoupili za 11 euro ve slevě na Steamu. Je to opravdu dobrá cena, protože to je opravdu dobrá hra. A myslím, že můžeme jít do toho. Města Clearview a tahle hra, tu hru jsem si koupil já hned první den, co byla na Steamu, což bylo myslím, že 15. Ano, já 16. jsem si to koupil hned druhý den, jelikož Simat mi to řekl, tak jsem musel. Takže no, jo, jdem. No, sorry. No, pojď, já jsem jenom říkal, že jdem. A takže my jsme to už nějakou dobu hráli, aby jsme se tak nějak naučili. Prostě. Jsme celkem měli zbraně, já měl jen 4, Bradley měl 16. A šli jsme do města banditů, jenom tak si zastřílet na hráče. Nějaký týpek ode mě sežral 6 kulek M16 do břicha, nechcípnul a pak zastřel Bradleyho, já ho zabil a někdo mě zabil přes zeď. Ano, takže je opravdu dobrý, jo. No, takže tady nejde střílet přes zeď, ale stejně mě přes zeď zabil. Je, teď se blížíme k městu Clearview, no. A bohužel já nemám žádný vybavení, Bradley asi má baterku. Má baterku. No a můžeš s ním látit zombíky, já ne. To jo, no. Já už to teďka, teď mi to jede na 11 FPS, ale jakoby v té hře to je jinak udělaný, chápeš? To jako není 11 FPS, jako. Říkám. No jako je to docela pohody. Ty to hraješ teďka na jakou kvalitu? Já nevím, já to hraju na normál, ale u mě to vypadá celkem, já nevím, u mě vypadají ty věci na normál jako na high. Já se teda taky zkusím snížit na normál, jelikož chci mít větší FPS. Bylo to jakoby, to už není nějaký rozdíl, jako víš co. Takže já si to zkusím. Ale jako, to je zvláštní, opravdu, to natáčení. A potom mi to spadne o několik set FPS prostě dolů. To je opět takový zajímavý. No teď hraju na normál a vypadá to normálně. Dobrý, jak jdeme. No já už by, ano, tak ještě chviličku jdeme sprintovat, protože už mám málo pití, no. Takže, to je první vesnice, jsme se spolili celkem hodně v rohu mapy. Ano, ano, přesně tak. A mě je dávat si bacha na zombíky v keřích. To asi tak, to, jestli potkáme nějakýho, tak máte po posluchátkách a po uších. No a ty máš po mikráku. Jo, no. Takže dámhle bych prošel nějaký ty baráky, nebo co to, ale dámhle už vidím první zombíky. Vlastně v téhle hře jde o to přežít, jako jak to říct, sehnat si zásoby jídla a prostě přežít, no. Tady ty zombíci dělají problém jenom když nemáte zbraně, ale jakmile dostanete, tak primární problém jsou hráči. Asi tak, no. Což je celkem štvet, jo. A jednou se mi povedlo, že jsem se prohrával v jednom obchodě a najednou za regálama slyším kroky a dva hráči, jeden s brokolnicí. Ale tamhle stromeček vánoční, ještě se zdobama, jestli ho vidíš. Kde? Jo, tamhle, to asi, tak je tam nějaký vánoční pet, že jo, jsou Vánoce, takže. No, asi tak, ale tady už bych u toho prvního baráku začal chodit, jako, tady už já se selej. Co je? Tady jakoby zněl takový zvuk. Jo, tak se mi to stalo, taky se mi to stalo. Tak jo, zvonu, já tady úplně. Přesně, teďka taky, mě teďka. Ty zvuky jsou úplně příšerný, já si vždycky leknu toho nejvíc úplně. Pacha, tady je zombík, už si jdeme kleknu, já jsem sel taky on. Za kamenem, za kamenem, nechoď tam radši. Za kamenem? Já ho nevidím. No je tam za kamenem, tam leží na zemi. Jo, leží, aha, tak to jo. Takže tady nevím, toho baráku by asi nemělo být nic, ale tamhle je obchod, když se přesuneme. Tak se na ně posvítíme, ne? No. Tamhle je do... ne, to je kámen. Tamhle, ne, to je zas listní nějaký. Jo, tamhle vypadá, že... Tak to asi přeskočíme. Hop. Dobroš. Tak ty budeš asi brát ty zombíky, nebo když bude jeden, tak asi se pokusíš umlátit, protože já... No. Teď já je budu mlátit, když bude jeden, a když bude jich víc, tak musíme zdrhat. No to ale, já s tím zdrháním nevím. Tamhle ale bych řekl market. Počkej, tady to bylo! Tě... Bože, zas blbej zvuk, ty vole, si piči. Antibiotika, ale tady je zombie. A-oh, zombie. Tak se na ně posvítíme. Ne, pobejdeme ho. Tak to je jasný, že jo. Spinkej dál, ještě brzo, ještě musíš do školy. No, jsme to vybrali zrovna včas, kdy se rozednívá. Já se... Tak, dobrý, doufám, že nic nejde. Dobrý. To je město zombíků.
No je, tamhle, nevím, to je nějaká základ, no tam nějaká škola. No říkám, to je, ta je zavřená ještě. Bacha, nebo to je zombík, tam je zombík, tam je zombík. No to, tak snad v dnešním díle najdeme nějaký zbraně, doufám, že to nefailnem, že nás něco nezabije. Sázím to na zombíky, tyhle. Oh, oh. To tady je taky, ale. Ne. No, počkej, tady musíme nějak proplížit. Ježiš, já jsem se lek, to, ten zombík zaječil a, nah. No, to je hnusný. No, mě taky teďka. Fuj, tady, mě spadlo sluchátko do píči. Stává. Vem si ho, dělej, dělej. Vá, ty vole, jsem se ho lek. Další den. Já nemám sluchátko, neslyším tě. Ty další zahrává. Vdrej. Hej, běž jakoby doleva, ať se tam, jakoby doleva, hej. Vůbec tě nerozumím, spadlo mi sluchátko z hlavy. Stůj, jdi doleva trochu. Honí mě furt? Jo, stále. Pardon, že jak ležu, ale když mu spadlo sluchátko, tak je to těžký. Furt mě honěj? Hej, jo. Ale tak ne, si s nima trochu pohrajem. Doleva trochu, doleva, doleva. Ne, já trochu si s nima pohraju. Stůj! Proč? No, počkej. Jeden zombie jde za náma, pojď ho dát. Kde seš? Už nejde, stůj, otoč se, otoč se. Tady jsem. Tak já se jdu nasadit v klidu sluchátko. Tak já jsem tě slyšel jenom trošku, jo, jelikož mi spadlo sluchátko. No, tak já jsem do toho trochu relax, snad to nevím. No jo, ne, tak to se udělá dobře moc. Vidíš mě? Kde seš? Ty, já nebudu skákat, i vedle mě ještě jen zombík, jenomže, jak, prostě se vrať s tou dráhou, jak se utíkal jsem, no. Jo, už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím. Pojď. Seš to ty nebo zombík? Jo, jsem to, jo, já, nesprintuj, ale. Já jenom běžím. No jenom běž a nesprintuj. To je nějaká škola, tam bych se podíval. Tak to byl fail, nemám moc života, nemáš něco? Pan... Kolik máš života? No, půlku. No tak počkej. Počkej, já si vezmu bandáže. Pojď. Ty ve, to je tak hnusný zvuk. Ty zvuky, ty vole. Přesně. Antibiotika jsem ti dal a tak dále. Jo, thanks moc. Sorry za ten fail, jo. Oni dobrý, ale mě taky hitli, ale ty, to jsem, já jsem ho neviděl, tam totiž já jsem ležel, samozřejmě. Hej, ale máš pravdu, toto medium je stejně jak hike, ty vole. Přijde mi to, nebo to je fakt? Hej, tamhle půjdeme ze zádu do té restaurace, nebo co, už mě už dochází pití a hlad. Hele, co si myslíš ty o tom, Simata? O čem, o medium a hike? No, mi to přijde, že to je to samý co hike. Hej, já když mám dobrý počítač, jsem zvyklý ty hry hrát, ne na ultra, na, někdy na high. Někdy, já to někdy hraju i na ultra, ale většinou na high. Já to většinou hraju na high nebo na medium. Já taky no. Mě to vyhovuje. Tady je jeden zombík, tak to... Že měš to měli hlavně o ty FPS teďka už. No. Hej, tak se asi vem na starosti, ne? Tam je ale toho? Já celkem nerad natáčím FPS hry, protože tam... Jak to myslíš jako FPS hry, jakože... Jako first person shooter. Jo, jasně, počkej, on jde pryč. Call of Duty tam prostě vyhrává ten, kdo má víc FPS. No, no. Tak počkej, kde se je, je to opravdu poznat, když třeba ze 100, z 350 u Call of Duty 4, zrovna jsem to minule zkoušel, mám to na medium, vypadá to hodně luxusně a... Ale musím říct, že to Warzone taky vypadá na medium luxusně, protože když se kouknu na ten plot, tak jakože hezky no, vypracovaný i na medium. Opravdu doporučuji vám tohle tu hru rozjedete i na starších mašinách, opravdu no, třeba na LoV, ale... jak vidíte, tak je to i na medium, je to opravdu krásné pohrání, prostě ta hra je fakt kvalitní. Mám problém. Jaký? Jsou tři zombíci. Tak se na to vyserem a objedem to kolem plotu. Ale to nejde, vrát, to je jiná cesta, počkej. Do píči zombí. To je blbá. Nějak, abyš, ej, počkej, já zkusím navíc jenom tu. Ne, to nedá. Dělej, pojď, dělej, jdi do ní. A, on je hitlo. Postav se, když ji mlátíš, tak ji nikdy neumlátíš. Řekni mi, by už je další. Jo, svině, no. Svině, no. Zombík tam za ní je tak blbej, nebo se to jenom hraje? Já už bych mohl lehnout. Ne, to je určitě ta kráva, co bude vydrží, vole, já to mluvu bombu. No doufám, ale to tak zdržuje tohle to strašně. Jo, už je po ní.
Počkej, já se to trochu zeslabím, nebo vlastně ne. Počkej. Takže už natáčíme 10 minut, to bych ani neřekl. No, ono to utíká, ale tady bych se vyhnul celkem těm zombíkům, šel rovnou do toho obchodu. No tak jdem, že to samozřejmě já s tebou naprosto souhlasím. Se doufám, že tam bude aspoň nějaký kladivo nebo něco, čím bych se mohl bránit já aspoň. Přesně, když tam bude pistola, je tvoje, jelikož mám bazerku, ale příště už taky vezmu nějakou zbraně. Mám polovinu HPček, to je celkem špatný. Já mám plný, takže to je dobrý, já tě budu chránit. Mě hitnul totiž ten zombie. Ale počkat, to je policejní stanice. To nevadí vůbec, tady by mohl být, revolver nebo něco. Chceš nějakého zombíka? Už ne, tam je tam na něj běží, pohodě, tam je ten běží, já to nevadí, já ho tady umátím. No oběhni to tedy, no hej, to třeba chytří, že tak ho oběhává. No hej, tak ho dej, prosím tě. Já se jí podívám, hej, to je nějaký chudý tady, tady nic. Teďka radši moc nemluv, ale jelikož jako mlátím, tak je to celkem nahlas, jo, takže radši se mnou. Dobrý. Hej, tady je to nějaký chudý, tady nic. To si děláš sranu, to nic není. Počkej, slyším zombíka, možná do nebo mě. Přezeď, tady, nevím, tady nějaký, jakože... No, tady nic není, já jsem tady už prohledal všude. Hej, čekej tady, jo. Říkej mi, kdy mi na mě někdo běžel. Jo, co se děje? Jdu si to zaslabit. Tak, teď už by to mělo být luxusně nalazené a můžeme jít na to. Hej, tamhle je ten supermarket, kde bývá nejvíc jídla a zbraní, takže já tam jdu. Přesně tak, jdeme tam. Jsou tady lidi, jak si můžete všimnout, tak teďka tady teda zrovna není žádný bandita, ale jak tam je v závorce napsané neutral, tak když tam má někdo napsané bandita, tak to znamená, že loví lidi a i zombíky, ale že třeba zabil 5 lidí, takže se na ně máte dávat pozor, jelikož prostě číhá na lidi hlavně. Takže asi no, tak, kdybyste to nevěděli. No asi tak, ale já jsem zabil teďkon minule 3 lidi, z toho to bylo několik, nebo 2 lidi, myslím, byli banditi. A neměl jsem bandit, měl jsem furt neutral. Tak to asi musíš zabít třeba 10 lidí nebo něco, víš co, určitě no, počet. Takže ty, prostě nekamarádit se s lidma, který neznáte, protože to je vždycky do chatu. Jsi přátelský? Jo, pojď ke mně, rána do hlavy pistolí. Ale fakt, to už... Já ti věřím, jako no, to já to vím, že no. To mě stačilo, jak mě za ten hajs zastřelil z té střechy. No, z té zvuk. No. Hej, něco tam je, už tady odsud vidím tam něco. Jestli tam bude hráč, já... Je tam voda, mám dojem. A vodu celkem potřebu. Já taky. Aha, tak si ji vem, já ji zase tak nepotřebuju. Mě už bliká voda. No, tak mě ne, tak to si vem. Jo, počkej, tady je jídlo, tak to si vezmu. Špagety. Potička. Čokoláda. A voda. Jo, dej mi ji, prosím. Jo, jasně, promiň. Ičko pravím na to a drop item. Jo, děkuji. Jo. No už mám půlku pití. Ty jo, co teď, ale. Ježiši, je prostě jeden zvuk na jednu zničení, se taký cvaknutí. Počkat. Tamhle vidím ještě jeden obchod. A tady vidím požární zdrojnici, tak jdeme do předu. Pozor, zombík, on jde na mě. Bacha, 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 bacha. Tak pojď zombíčku, pojď. Hej, vem si ho rychle, prosím. Já mám půlku HPček. Jo. Ty jsi nějak, ty jsi voddoch, ty jsi sanitář, ty to si říkáš sanitář, vole. Takovýhle. Nusa. Vypadá, že je od sanitky, no. Jo, no. Bys tady měl pomáhat, ale ty vole. Hlídej, jestli nejde na mě nějaký další, jo. Jo, to, a to bys si snad viděl. No, kdyby šel, nevím, no. Takže nějak rovnou do té požární zbrojnice a potom do toho dalšího obchodu. Hej, tohle město je celkem zajímavý, tady je hodně obchodů vedle sebe a to se mi líbí. Je taky právě, no. Většinou v těch městech bývá, já nevím. A další policejní stanice tamhle. Hej, klikni si, jo, klikni, že kdyby to vypadá, když slyš. Většinou ve městě bývá jeden market a to je všechno. V těch takových menších a tady jsou asi... Já ty zvuky mě děsí, možná to slyšíte ve sluchátkách, za co se omlouvám. Ne, oni ty zvuky jsou u mě taky, takže... no, to mají to z prvního pohledu. Tamhle leží bandáž, já si ji vezmu. Jo, vem si ji, já ji nepotřebuju. Ale už mi bliká pití, ty vole, takže příští pití si musím vzít. Počkej, tady něco leží. To vypadá na tyčinku. Tak to si vem ty. Jo, dobře. Tak použil jsem tu bandáž. Čokoláda myslím, že to byla, nebo nic takovýho. Jo. Ty vole, já jsem se zase tak leknul. Vidíte, ty zvuky, to je strašný. Slyšel jsi o mě?
Ne, počkej, já se jdu podívat tady ven, jestli tam něco není. Tohle bude opravdu díl jenom tak jako si najít věci a jestli chcípnem, tak asi offscreen za kamerou. Tak víte, co je to takový, musíte to brát sportovně, prostě je to první díl, vím, že to je asi nuda, ale každý musel nějak začít, že jo. Já vždycky se tak strašně ale leknu. Přesně, hej, tam je zombie, tak pozor, jo. Jo, mám tady náboje do ruský brokovnice Saigy. To je skvělý, ještě ji najít. Ještě najít tu ruskou brokovnice Saigy. Hajdy, vole, hajdy děvčátko z hor. Už je to Saiga. Já vím, ale úplně to je podobný, hajdy děvčátko z hor. Jestli to někdo znáte, tak napište do komentářů. To je sice zajímavý, že mám náboje, ale mně se jednou stalo, že jsem měl náboje do AKčka, do Winchesterovky, do MP5ky, prostě si do 5 zbraní, ale žádnou zbraň jsem neměl. Tak to je skvělý, no, ale bohužel. Oh, ty vole, já jsem se zase tak do píp. Píp. Jsem tam dal cenzuru, vole. Ale ty vole, to je tak hnusný, až mě, fakt mám z toho husíku, že mám úplně, fakt konečky prstů úplně spocený. No to je to já vždycky, a potom mám úplně tak špinavou klávesnici, že... Jo no, mokrou. Hej, na Vánoce ty budu muset udělat úklid klávesnice, protože to je on, tak, taky. Každopádně mám i vlog natočený z Teska, tak nevím jestli ho uploadnu, ale možná z prdele, jo, on nebyl to tak špatný, on to bylo docela dobrý. Hodně informativní, ale hlavně docela vtipný, musím říct. Jako vidím, jak se mi do toho bude chtít. Ježiši, a ty zvuky jsou tak stupidní, už je to fakt, že nebaví. Já to měl před chvilkou, hoje posled zombie. Teď mi jakoby, že najednou bou rána. Hej, nebudem zadním že... vchodem, ale vlastně tady nejsou zadní vchody, věď všichni. A tamhle další market, co to je? Ty bylo to dobré, ale... Hej, slyším, tady je několik zombíků vevnitř. Vevnitř? Jo, hodně jich tam je. Tak to asi tam radši nepůjdem. Nebyl to blbej zvuk? Počkej, tady je jeden. A vevnitř? A vevnitř... Je jeden taky. To půjdu to... ale oba dva. No právě. Já nevím, jak si... Mám nápad, hej, pojď sem. A tady si jakoby... Stoupni tak, aby šel na tebe jenom jeden. Ne, tam mě, už dáme ten ven, už dáme ten druhej ven. No do pytle. Nemo, no ještě k ní, že jo. Hej, ale to není dobrý. Pojďme, jdeme pryč. Ale ne, hej, tam musíme tady většinou, tam jsem jednou i našel M16. To nedáš, tam jsou dva zombíci, to nedáme. Kdybychom byli dva, nějak. Tak jo, to nedáme, kdybychom byli, hele, teď jde dáme ten. Pojď, natáhni tohohle jednoho zombíka. A dnes neběhej. Dobrý. Tu dáš. Tady čumujeme si něco nejde. Dobrý, to je jako mlátíš, ale. Ne! Jo, ne, ona už jde tam, ten taky už jde. Ty vole. Pokus se to nějak dát. To je jakože odkud něho. Ne, on nejde. Zdrhej mu, jo, prosím, zalákej na sebe. Hej, ale chápeš, já mám... A zdrhej furt, hoň se s ní a já ji pak zabiju. Mám jednu a jsem mrtvej. Hele. Drhej, furt s ním běhej prostě, to musíme dát. Hej, já tady jakoby furt přeskakuju ze strany na stranu regál a ono to. Jo, hej, po něm, už jdu. Jdu na pomoc. Hej, pomoc. Máš plný APčka? Ne, mám pod polovinu, ale pohoda. No a tak jo, to je jedna rána asi dolo. Ještě dvě rány. Tady máš vodu. Jo, dík, tu potřebuji. Ty pičo nemrtvá, já s tebou udělám mrtvou. Tohle město je nějaký chudý. Pokud chcípneme, nebo se něco nepodaří, jak musíme příštím, nebo offscreen si dodělat nějaký věci a začít znovu jakoby něco už podnikat. Zde nemrtvá piča. Jo, je po ní. Já jsem to zvládnul. Moje skilly se objevily. Jo, thanks, to jsem potřeboval. Jo, ty vole, dal jsem to. Tamhle, půjdem tamhle do toho marketu dalšího. Super, tak teďka nemáš v obvaze nebo něco? Nemám, mám jenom náboje do Saigy. To je blbé. No to je skutku blbé. Pozor, zombík, pojď dovnitř, necháme ho nejdřív přejít. Ne, je daleko, když se budeš plížit, tak on... Tamhle je market, ale já jsem byl v jednom městě, kde mi třikrát padla ta stejná pistole v jeden okamžik. Hej, jde za náma. No jo, pojď, to dám. Ach, pojď ty pičo. A mě tě nehytne. To je hnusné, ale. No. Se pokusím nějak přiblížit. Spíš mě hlídej, jestli nejde další, když tak začnu zdrhat.
Jakoby... Akorát mi v tu chvíli, hej, akorát mi v tu chvíli přestalo natáčení, takže se mi to seklo. Ale štěstí stalo při mě, takže. Takže sami lidi uznáte, že jsem se omlouvám, že jsem teda až teď a ten souboj jsem vynechal, ale když mě v tom souboji a stačila jedna rána a zabil mě a v tom souboji se mi to seklo, tak se nedivte, že jsem neměl jako na mysli ještě něco mačkat na klávesnici, jo, já jsem prostě mlátil bez hlavy do jeho hlavy, jo, takže. Tohle je ten velký market, který, jo, dobrý. Tady jsou antibiotika, takže... Ty potřebu, prosím, dej mi je. Kolik máš APčky? No právě skoro nic. Tak počkej. Tady máš antibiotika. Jo, fakt, už je to lepší. Náboje do pistole, kterou nemáme. Další náboje do druhé pistole, kterou samozřejmě nemáme. Já mám tu nějaká. Mám vodu. 1 litrovou vodu. No, tak tu si vezmu. Jo. Našel jsem náboje do AKčka. No, mít AKčko ještě. Takže, mám náboje do devítek, co jsou pistole, já do vím, AKčka, do Saigy a 22 kalibrový do pistolí a pušek. No, tak to je úspěšný. Takže co teď? Tak, co teď? No, teď... Přišel jsem střelbu. Já ne. Jo, prolítla tady kulka. Do piče, ale já nemám jak si změnit baterku. A jo, už slyším. Jo. Zdráme? Jo, zdráme. No i, ale to nemáme jak zdrhnout. Takže lidi, po menším přerušením jsme tu zpět a víme, že je tu nějaký bandita ve městě, takže máme opravdu napilno. A litrová voda. To už jsem vypil. To já potřebuji. Počkat, tady jsou bandáže, ty potřebuji nutně, tak ty si vezmi. Tady je pošta, tam jsem taky jednou našel. No ale se... tady se nesmí zdržovat, tady je někdo a to je není dobrý zjištění. No já vím, hej, jdeme tady do té pošty. Teď jsem ti říkal, že to není dobrý zjištění, musíme vypadnout z toho města. A to, ta střelba byla podle mě daleko, jakmile on, podle mě on střílel z pušky, protože to šlo po jednom náboji, takže ty pušky jsou hrozně hlučný. Zvlášť, hodně zombí. Na... Jde po tobě? Ne, já říkám hodně zombík, aby pro mě jako nešel, víš co? Jo, já myslím, že hodně zombíků. On tady to je prázdný, ale si tady dám aspoň bandáž. Ale hej, ty náboje se mi nelíbí, já mám tolik nábojů a nemám nic. Ty vole zas blbý zvuk, já si teďka kleknu. Nevíte, já bych se vrátil jakoby doleva zase zpátky do té policijní stanice. Tam se vždycky musí spolnout aspoň jedna zbraň, takže se tam vrátíme. A potom bychom už asi možná ukončili. Dostal jsem to. Krvácím. Já taky, ale vlastně ne, já ne. Nějaký retard s pistolí. Strhej. Já víš, já nemám fakt, že už se dělat jako. Já jsem úplně nahitovaný krvácím, protože mě trefil sice do nohy, ale... Mě netrefil, já jsem, že ty jsi mě zachránil vlastně. No, všechno šlo do mě, no. Takže vidíte, že tady to, opravdu ty lidi jsou tady retardovaný, ale vlastně jo, k té hře to vlastně patří, jakoby. Ej, kde seš? Já jsem teďka zdrhnul, aby mě neviděl. Já taky, ale hej, já jsem v restauraci. A já nevím, na co mu bude, když nás zastřelí a padne mu z tebe, tyve, já nevím, bandáž a baterka. Ne, já mám jenom baterku. No, tak na co jenže mu to on se bojí, on pojď se vsadit, že on se bojí, že my ho zastřelíme, to je prostě strach lidí. Já vám říkám, kdyby se něco takového stalo, tak se podle mě lidi vystřelí navzájem a zombíc nikoho nezabijou. Já jsem zkusil napsat, když pochybuju. Ano. To. Ach jo. Tady to nevidím moc šance, a to je blbý prostě. Jakmile se... Jak moc krvácíš? Nepo... Cože? Jak moc krvácíš? No já nevím, měl jsem to přitěl, to ještě vydržím, mám to. Ještě furt vidím barevně, že... Já tě jdu najít, kde seš? Já bych taky střílel, kdybych něco měl. Tak já taky, že jo. Zapomněl, mám 5 zásobníků do různých zbraní, který nemám. Jo, mám tady vodu, 2 vody mám tady. Ne, střelba. Ty vole. Je po tobě? Ale ne. To byla nějaká puška a je to za městem, viděl jsem záblesky střelby spoza zdi, možná to šlo po mně a ne. Ty jo, mám teďka hodně pití, ale. A bandáže, no. Mám bandáže pod za mnou. Jak kde jsi? No, jsem v jednom domku. No, jsem mrtvej se, ten retard. On mě obešel. Ten idiot má pistoli.
A došli mu náboje. Kde? Došli mu náboje. Kde? Pomoc, krva, má úplně, jde po něm zombík a bere ho za mnou, dělej, já, jeden hejta se mrtvej od zombíka. A ten zombík jde po mně. Už vás vidím, tady já jednu lákám na sebe. Dělej, jeden hejta se mrtvej. Tady já nalákám na sebe. Dělej. Už jsem je nalákal na sebe. Ne, on je ten zmrt, já ho jdu zabít, on je znám. No děkuju, že jsi mě nechal chcípnout. Počkej, ale tak víš co, já zboru mít zbraň. Bez nábojů. To je jedno, tak já najdu. On má 9. To je v pohodě, se zase najdem. Já ho zabil, ty vole, mě zabil druhej, ne? A já ho zabil, normálně jsem ho umlátil tu baterku a mě zabil další, vole, ze zadu. Další pistole, ty ve, borec pistolí, já bych mu, ty ve... Hej, tyhle ty lidi úplně nenávidím. My se neuměj trefy, on do mě vysypal celý zásobník a nezabil mě. Trefil mě dvakrát. Kdyby věděl, že tam jsou dva, tak do toho souboje nejdu, jenže já myslím, že tam je sám bez zbraně, tak jsem do něj šel, jenže ten kokot za ním. Poslouchej, tady je logika těch lidí. Já myslím, že to byla puška. A on střel z pistolí přes půlku města, jak by se asi mohl z pistolí přes půlku města tpit. No, takže lidi, tady to ukončíme, už teď natáčíme dlouho, my se svým Matnem teď budeme hnat offscreen, najdeme nějaké zbraně a v druhém partu už budeme mít nějaké zbraně, aby jsme se mohli taky trochu bránit a takovýhle kokoty právě taky zabíjet, takže pokud se nám tento díl líbí, ještě. To už něco takového se mi jednou stalo, byli to dva lůzři, co neuměli ani vytáhnout zbraň, protože byli dva na mě a já je postřílel. Ještě za to se schovával za regálem a taky mě ani mě chvili. Prostě ty lidi, ta inteligence, že z pistolí střílet přes takovýhle město, ještě ty někde z lesa. A ještě mě netrefit, ani jednou z blízkosti, protože tady bys to viděl. On stál úplně vedle mě a střelil 5 ran a netrefil se ani jednou. No, přesně tak, no. Já jsem ještě stál na místě, protože jsem ho neviděl. Byl za mnou. Ale takovýhle lidi, kteří prostě patří, tak prostě vždycky se takový kokoti prostě. Já ti říkám, že prostě kdyby takovýhle apokalypsa se fakt stala v reálném životě, tak zombíci nezabijou ani jednoho člověka, ale lidi se postřílejí sami, protože nebudou mít žádnou důvěru v sobě. No. No, každopádně, pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte ho komentovat, to lajkovat a sdílet a když pokud nemáte odběr, tak samozřejmě dejte i odběr a těšte se na další part, kde už budeme mít nějaké základní vybavení, aspoň tu baterku a nějakou pistolku. Takže já se s vámi loučím, já Bradley a Simat. Ano. Čau. Čau.